Mňau lidi, v tomhle videu vám chci ukázat, na čem právě dělám, nebo co jsou moje hlavní témata, abyste věděli, v čem vás přesně zastupuju a jak se vás to týká a proč je to důležité. Protože jako europoslankyně exekuce nebo stavební zákon nevyřeším, i když si na to samozřejmě můžu nějak působit, ale chci vám právě proto ukázat, k čemu tady vlastně jsem. Každý z vás se právě teď na tohle video dívá přes internet. Já internet používám k tomu, abych vám předávala informace, co zrovna dělám a jak to doopravdy v tom parlamentu vypadá. Má-li každý takový bohulibý záměr? Moje hlavní téma teď spočívá v takzvaných hybridních hrozbách. Co to je? Definice se trochu liší a možná si pod tím představíte nějakého terminátora na půl člověk, na půl robot, který nás chce všechny vyhladit. Tam ještě nejsme. Hybridní hrozby jsou v podstatě a velice zjednodušeně v definici kombinace různých způsobů hrozby, útoku a snahy o destabilizaci. Vojenský, nevojenský, konvenční, nekonvenční, jak se to kdo představí. Já se přitom v hybridních hrozbách nejvíc zaměřuju na to, proč jsem mluvila o internetu. A to jsou kyberhrozby a dezinformace. To, že mi na tom tématu fakt záleží, ukazuje třeba to, že když jsme grilovali komisaře pro vysokou bezpečnostní a zahraniční politiku Josepa Borrella, tak jsem se ho na to ptala několikrát, protože neodpověděl. No a nebo jsem se na to ptala na posledním zasedání výboru pro bezpečnost a obranu. Velice ráda jsem slyšela, že jste uvedl dezinformace jako jedno z hlavních témat. Možná mě chyběla trochu specifičtější diskuse, takže znovu se zeptám, na co se chtěla ptát kolegyně. Jaká konkrétní opatření přijmete pro boj proti dezinformacím a vměšování se do voleb? I'm very much interested in your opinion and especially whether you are following current cases and I'm talking mostly about Twitter. Dezinformace. Pořád se o tom všude mluví, pořád se to zaměňuje za fake news, hoaxy, propagandu. Takže co to je? Je to vysoce organizovaný pokus vás manipulovat do toho, abyste něčemu uvěřili. Na rozdíl třeba propagandy, která je prostě jenom snaha vás přesvědčit, natvrdo posunout někam k důvěře v něco. Fake news a hoaxy, to už jsou trošinku nabutnalé pojmy. Hoax je de facto nástroj té jak propagandy, tak dezinformačních kampaní. No a fake news, já ten pojem nemám moc ráda, protože už se za něj dá schovat cokoliv a navíc to implikuje, jak kdyby se mělo jednat o falešnou zprávu, o čistě lež. Ale takhle třeba dezinformační kampaně nefungují, na to je vlastně takový set pravidel a ty rozhodně nepracují jenom se lží, ty pracují více s manipulací, tady tam musí být vždycky náznak pravdy. Mám o fous radši francouzský pojem, který pracuje s infox, toxická informace, protože opravdu naleptává to, co je pravda. Ale fake news, to už ode mě neuslyšíte. Samozřejmě ty definice, co vám tady teď říkám, jsou jenom nějaké, na kterých se všeobecně shodla většina výzkumníků a lidí, kteří se tím zabývají skutečně na profesionální úrovni. Není ještě legislativa, takže uvidíme, jak se to zarámuje do ní. Nicméně právě na legislativě budu pracovat, jakmile přijde nová komise a zároveň momentálně to nejvíc, co dělám, je ptání se v těch výborech, komunikace s relevantními hráči a lidmi, aby věděli, že já existuji, já jsem věděla, že oni existují a mohli jsme si pak navzájem pomoct, jakmile se na té legislativě začne pracovat. Jezdím proto i na konference, třeba teď jsem byla v Bratislavě od Euraktivu na úplně úžasné, potkala jsem tam skvělé lidi a myslím si, že se tam hodně těch pojmů i vyjasnilo. No a taky se trochu vyjasnilo, co s tím samozřejmě krom té legislativy. Jsem hrozně ráda, že už se začíná upouštět od nějakých tezí. Všechno scenzurujeme, všechno zakážeme a tím se to vyřeší. Samozřejmě, že tím se to nevyřeší, nejde všechno zakázat, vždycky si lidi najdou cestičku. A zvlášť ten internet chceme zachovat svobodný. Takže co s tím? No, typicky vám na to každý by měl odpovědět, že musíme začít vzdělávat občany. Ano, je to dlouhodobé, není to i hned okamžité řešení,
Ale to je právě podle mě chyba politiků, že se zaměřovali pořád jenom na svoje volební období 4-5 let a nesoustředili se na to, co je potřeba udělat na delší dobu. Takže to je jeden ze základních parametrů, ale samozřejmě je tady víc možností, co dělat. Ale nepochybně, napravdě. Ale co když ve skutečnosti žijeme v bezvědomí? To, co jste právě viděli, nebyl prezident Zeman. Byl to člověk, který říkal ta slova, ale byl pozměněn adekvátně hlas tomu, aby zněl jako prezident Zeman, a bylo tam vlastně napasované jeho tvář. Tomu se říká takzvaně deepfake. HBO to udělala jako nějaký trailer na svůj seriál, nicméně už se objevily případy, kdy to ovlivňovalo vlastně volby, případně se to nějak používalo nejenom k politickým kampaním. Hodně lidí to samozřejmě zná z porna, jako nejznámější působení deepfakes, ale hodně lidí se to obává do budoucna. Už teď ale existují technologie, které mohou ověřit, jestli to video je deepfake nebo ne. Říká se tomu vlastně timestamping a je to značkování jednotlivých těch výseků toho videa. A nejenom to, to je jenom jeden z příkladů. Takže nové technologie jsou podle mě strašně zásadní věc, kterou bychom měli začít používat a přestat se tvářit, že ty technologie, právě ty internet a cokoliv, co souvisí nejenom s dezinformacemi, ale i s kyberhrozbami, jako jsou třeba drony, takže jsou naši pánové, řekněme. Ne, můžou být výbornými sluhy, pokud se o to postaráme. No a v neposlední řadě, a to je jedna podle mě z nejdůležitějších věcí, je uvědomit si, že dezinformace nejsou žádná kouzelná hůlka manipulace, která vám vloží nějaké nové myšlenky do hlavy a úplně vás ovládne. Ne, je to prostě pořád jenom informace. A musíme se začít i bavit o tom, proč ji lidé důvěřují. Jen takový zajímavý příklad. New York Times zpracovali výborné video, doporučuji Operation Infection, operace infekce. Jedna z nejrozšířenějších dezinformací v celé Americe od té doby, co se na tom začalo pracovat de facto, zvlášť ze strany Ruska, tak je ta, že AIDS, HIV, bylo vyrobeno jako chemická zbraň v amerických laboratořích. Je to potvrzená dezinformace, vyvrácená. Teď je otázka, jak lidé v Americe mohli věřit tomu, že jejich vláda proti ním vážně vyrábí chemickou zbraň. Tam musí být nějaká extrémně silná nedůvěra v ty instituce, ne? No a takhle to ale působí vždycky. Pokud člověk neví, jak přesně ten systém funguje, nebo absolutně nemá důvěru ve svou vládu, ve svoje instituce, tak je pak jasné, že uvěří nějaké náhodné dezinformace, sebe víc bude neuvěřitelná. Proto třeba já i dělám tahle videa. Jak říkám, pokud vám někdo bude tvrdit, zlý Brusel nám tady řekl tady tu legislativu a že tohle musíme udělat, vy třeba budete díky mně vědět, že Brusel na tohle vůbec nemá pravomoci, anebo že je tam tak komplexnější systém implementace té legislativy, že na tom vlastně má možná větší podíl i národní vláda než zlý Brusel. No a o tom to právě je, o tom posilování institucí a důvěry v ně. Téma dezinformací a kyberhrozeb je docela náročné a komplikované. Já se ho tady snažila popsat co nejjednodušeji. Takže pokud máte další dotazy, nejasnosti a podobně, řekněte mi. Já se budu v dalších Behind the Scenes snažit popsat, co vlastně tady dělám a na čem pracuju, a nejenom v této oblasti, abyste tomu víc porozuměli, ale jsem vždycky otevřená novým připomínkám a nápadům. Takže mi pište, protože já tu nejsem za sebe, jsem tu za vás, protože i ty jsi Brusel. Podívejte se na předchozí videa a napište mi do komentářů, jaké téma vás zajímá nebo co ode mě chcete slyšet a vidět. Mrkněte i na moje další sítě, jako je Instač, Twitter nebo Facebook, a nezapomeňte odebírat tenhle kanál, aby vám neunikly novinky. Subscribe a mňau!